Taky krásky, vítáme vás u dnešního videa, u dnešního kvalitnějšího videa, točím už na nový foťák konečně. No a myslím, že obraz úplně super, světlo snad taky, jsme trošku červení, ještě jsem nevychytala úplně ty barvy. Ale máme tu rozbalování březnovýho brand news boxu. Takže já začnu, co je tady na vršku, a je tady časopis Moje psychologie, tady na přední Aňa Geislerová, myslím, že to je. Jo. Takže takhle, tady máte. A já mám, tady jsme, teda aspoň Lucka myslím, že dostala. Yves Rogers, 35% slevy na jejich výrobky. Ano, ano, ano. Takže je to na jeden kosmetický výrobek dle výroby. Jo. Jo, ne výroby, dle výběru. A je tady, že si můžete aj založit kartičku, takže to vypadá asi takhle. Juj, super. Takhle. Tak to se stavím, asi se tam stavím. Tak kdo začne? Jako vždycky. Ok, fuj, to se mi nelíbí, to nechcu. Vyber si to, co jsme se zdivili na tím nejvíc. Tohle prosím na tom je vždycky, takovýhle bordel. Všude pěny nemůžem, no, nevím, jestli můžu ukázat celý box, nebo ne. Ale zase budu mít kalhoty od toho. Takhle se to krásně lepí na ruce, je to úplně blá. No, takže, jsou tady zátkovy vaječné těstoviny, tradiční výroba z celozrnné mouky, balcované těstoviny, jsou tady takhle takový ty dlouhý jsou, vypadá, jsou takový hnědý, protože jsou z té celozrnné mouky logicky. No. A asi můžou být jako s čímkoliv podávaný, si myslím. No. A můžeš si nejedat třeba s nějakou, já nevím, tomatovou omáčku s čímkoliv a stojí 40 korun. A jsou na trhu od března 2016. Je trošku překvapila, já jsem se na to díval. Taková lehká pomazánka z předvařené červené řepy. Vypadá to asi jakože takhle. Ale jako, ne moc vádný. No a já se dostanu teda k tomu boxu, teď jsme trochu odskočili. Takže já tady mám, zašpiněné od pilin do víčeho, takže zase budu muset vysávat. Top Topic Citron. Je to, jak to říct, je to Top Topic. Protože už už to tam bylo, takže to není žádná novinka. No, nevím jak to říct, protože už od minulých komentářů, co jsem slyšel na Brandnews, tak jste říkali, že nemám říkat klasické nebo známé nebo něco takového, takže nevím, jak to pojat, prostě Top Topic Citron a nebudu se k tomu dál vyjadřovat. A samozřejmě to bude úplně klasická citronová chuť. Každý ví, jak chutná Top Topic s citronem. Já citron nemám ráda, ale... Je to výborný. Je to dobrý. Já můžeš to klidně vypít, já tady ale to dáme to na půl. Já ty bublinkovi zase tady nemusím. Tak. Takže dál jsou tady farmářské polévky a jedné s červenou čočkou. A druhá je s ovesnými vločkami. Je to na 4 porce. A tady ta je na 10 minut a tady ta se vaří 15 minut. Vypadají teda takhle. No je to zajímavý, jak se to teda připravuje. Mě zajímavé, jak se to připravuje. To je co? Dáme v mlíku se to vaří, jo. A co to je? Mlíko, studená voda, vaříme, mícháme. No. Jo, tady. A mám to, jo, takže jenom mlíko, voda a tohle tam nasypete a vaříte 10 nebo 15 minut. To je zajímavé. To musíme vyzkoušet, viď? Jo, to zní fakt dobře. Neobsahuje přidaný glutamát ani konzervační látky, kvasničný efekt. Má to dextrin a ani umělá aroma obarviva. Proto jsme vyvinuli úplně nový obal s transparentním okénkem, kterým jsou suroviny dobře vidět. Koukám, jestli tam není to palmový olej a není. Je tam olivový, takže je dobrý, takže to nevypadá jako na nějaký škaredý jídlo. Ale tohle určitě vyzkoušíme, o víkendu se aspoň nějakou uvaříme, ne? Určitě. Tu s čočkovou. Určitě nějakou uvaříme. Jo. Takže jdeme dál. Tady máme červená řepa, předvařená červená krajená řepa. Já myslím, že řepa je velice dobrá, je velice zdravá.
řepu jsem jí dala vždycky ve škole. Znáte to? No, jestli je to taková ta klasická... Prostě zavařená normálně. Ne, klasická, jestli to je normální řepa, která se krájí a dělá se z toho takový vždycky... Prostě to nakrájíš, zavaříš a to bylo. No, tak, takže řepa ta výborná, tak je zdravá, je výborná, já myslím, že řepu má každý rád. Každý ne. Řepa je prostě dobrá, mě to vždycky chutnalo v těch salátech, jak se to vždycky dělalo v těch školních, jestli si pamatuješ. Jo, vím, ne, to jsem nikdy nejedla. Mě to vždycky chutnalo. Takže, řepa. No. Oni asi věděli, že jsem měla narozeniny a že mám určitě málo bonboniér, což nemám teda. Mám plnou skříňku bonboniér a je to další bonboniér a tohle jsou nějaký karamelky od Figara. Ano. A no, co je k tomu říct, no, s mléčnou náplní a karamelovou náplní. Jo. Jo, to si dáme. Jsou symbolem ženství, takže to si dáš ty. Já už jsem tam přeslala se na těch narozenin, každý dává čokoládu. Tak já si tady vezmu, to se mi docela hodí, na tom jsem vždycky si dochucoval polívky. Magi? Takže máme tady tekuté koření Magi. Je to tradiční chuť po libečku, nevím jak chutná libeček. Vím, to je taková převoněná. Nevím jak chutná libeček, ale mám Magi, konečně hodí se, mám na něj, mám vždycky chuť si dost... polévku vždycky trošku kápnout Magi. Já jsem to tak, jako malý jsme si tam dávali vždycky, to byla trošku jo, večerná. To vždycky zlá úplně... Slaný jak svině. Takhle jste tam nakápala a celá úplně hnědá, nebo taková černá úplně byla z toho polévka. Ale bylo to dobrý. Výborný, takže... Tak to si asi udáme, v neděli si uděláme nějakou tradiční černou nudlovou. Nudlovou černou polívku. Nudlová. Totiž polévka. Polévka. Mám tady zase něco od Balkony a je tady Mix Max Caramel, je to nějaká taková, takový ten sandwichek, takovej, a já myslím, že ten bude určitě čokoládský výrobek s karamelovou náplní, s kakovou polevou, ochutnáme, co víc číst. Přivítejte nového člena naší rodiny. Welcome. Welcome to Balkony. Jo, já myslím, že můžeme ukázat a je to druhý Balkony. Máme Pofkej. Pofkej, ochutnej. Pofkej. Balkony. Moc dobrý. Na, kousni. A máme aj tady aj druhý Balkony k tomu. A tenhle je z pěti cereály, myslím. Takže to bude nějaká obdoba, tady to bude sladká a tady to bude nějaká zdravá. Takže teď to rozbalím já. Tada! A žádný překvapení, vypadá to takhle. Takže ochutnáme. První začnu já. Kousnu si si, že? To je sladší, tak to je takové bez chuti. No. Já chutná boboja, tak to zase na mě moc možná sladký, tady to dobře. Říkala jsi někde, že máš ráda, když je to hodně sladký? Teď už ne, teď už na to sladký zase trošku nejsem, teď už jsem spíš na sladký. Protože předtím vždycky jsi říkala, že... Jo, dřív, říkala, že je hrozně sladký. No, teď už ne, teď už tolik nesladím. Tak, obal. A já tady mám... super! Je, než to vyndám, tak. Máme tady žimaňská omáčka se žampionama od firmy Kant. Říkám to, doufám, dobře. Kant, vůbec nevím, na co by se ta omáčka s žampionama mohla použít. Vůbec to nevím, protože v kuchyni fakt existují jenom umývané. Možná zrovna ty těstoviny, čověče, ne? Jestli to není z těstovina, nevím. Podívám se. Vhodná na těstoviny. Do zapekaných pokrmů jako příloha ke grilovanému masu i jako základ na pizzu. Je to vynikající hotová zeleninová nebo přílohová omáčka s vysokým podílem. Ale na tu pizzu mě to docela láká. Jako základ na pizzu, taky to tady čtu. No, teď já jsem to přečetla. A je bez konzervačních látek a umělých barvin, takže podle mě zase zdravá. No nic, to si můžeme přečíst. Jo, takže vypadá to takhle. Tak můžeme pokračovat. A je to jo. Tak červený to není. Ježiši.
Nebo jo? Počkej, já to zkusím. To je krev. Tak červený to není. Jo. Teď jste možná mohli vidět, jak funguje foťák na přiblížení. Dívejte. Teďka. Zaostřeno. A my vzadu rozostření. Kvácný. No, kvácný. Aspoň si teďka z toho videa něco užijete a uvidíte něco. Takže... Takže máme tu zase nějakou takovou tu ovocnou tyčinku, fruity 45%, vypadá teda takhle, vypadá strašně rozkošně, ten obal je hrozně hezký, to se mi líbí. A bude velice dobrá, protože to tady teď čtu. Vypadá jak nějaká sušenka a na tom nějaká jako marmeládička s tím ovocem. No, to bude no, takový ty dortíky. Je. To hezké. Oni nám asi něco zapomněli. Takhle vypadá. Yummy. Ten spodek chutná klině. Chutná klinecky celý. No. To těsto je jak takový klinecky, mě fakt chutná. A když na tom ta marmeláda, tak je to, no, chutná tak klinecky, chutné. Jo, dobré. Výborné. Je. Paráda. Tak. A já mám poslední věc. Takže máme tady nějakou novinku Ahmad Tea. Je to nějaká kolekce pěti čajů, zelených a černých. Tady mám zrovna zelený a nějaký speciální černý. Takhle speciální černý. A dva zelený, o to čaje, takže myslím si, že... Nezapomněli nám. Ne, nebo. A jo, takhle, takže... Buď jsme mohli mít ty těstoviny, anebo nějakou, vypadá to... Omáčku. Nějaká smetana. Sour cream je smetana? Smetana, kremová omáčka se taky sem smetanou, jo. Tak a tohle už je teda celý brand news. Já doufám, že jste se video užili, že jste konečně něco z něj taky jako měli, viděli. Že jsme o tom mohli ukázat zblízka hezky a já myslím, že boxing se moc povedl, že všechno určitě využijeme. Nějak buď já, nebo ty, každopádně se to všecko zúžitkuje. Jako teďka myslím, že nemáme jakoby zapotřebí něco vyhazovat, nebo to, protože u nás se to teďka všechno sní. Jo. U nás jako, teď je to momentálně takový stav, že se... Já ukážte čaj, ježiš, tak to si ročně. To si paný? Ne, ale je to nějaký speciální čaj za to. Černý, zelený a zelený. Milk oolong, taky zelený. Zelený, maple, je javorový syrup a chai spice. Čínský. Chai, nějaký koření. A milk. Tak to si dám, já čajky miluju. Takže tohle to byl celý brandus, určitě se povedl. Jsme rádi, že jsme mohli ochutnat. Nažerem se zase na víkend, hodí se před velikonocema. Takže my se s vámi těšíme zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj! Čau!